Ve Frenštátě by si ještě letos mohlo bruslit. Na mimořádném zasedání probírali zastupitelé plány na vybudování sportovního areálu pod Horečkami. Je tu i určitá šance zajištění bruslení již v letošním roce, předpokládáme od prosince. Podmínkou ale je, aby zastupitelé v dubnu odsouhlasili, že město dá na první fázi budování kluziště z rozpočtu více než 14 milionů korun. Radnice už má v ruce architektonickou studii sportoviště s ledovou plochou i možností využívat areál v letních měsících. Prioritou pro město a toho zadání bylo samozřejmě zachování bruslení, a to především toho zimního. Pak tam byly samozřejmě návrhy doplňkové, jako inline bruslení pro léto, nějaká rekreace v tom širším slova smyslu, ať už je to jakoby vycházky, ať už je to nějaké posezení u nějakých, případně grilování nebo něco takového. Takže je taková ta širší záběr na tu plochu. Kluziště by prozatím nebylo nadstřešeno, s tím se počítá do budoucna. Ten projekt by měl pamatovat na to, ano, že ten zimní stadion, ano, bude následně zastřešen. Zástupci města si podobný areál osobně prohlédli v jihomoravském Kyjově a chystají se vyjet na služební cestu do Německa. Ta technologie je rozebíratelná, to znamená, je ji v zásadě možné umístit kdekoliv, kde je dostatečně zpevněná plocha. Dá se třeba na letní měsíce rozebrat, paletovat. Je to osvědčená technologie, která funguje už i v řadě míst. Cesta do Drážďan má určitě smysl, protože tam to funguje, jak již bylo řečeno, 10 let. Je ten areál v provozu v zimě i v létě. Na místě bývalého zimního stadionu by tak vznikla ledová plocha, na které se dají oficiálně hrát i hokejová utkání, a kluziště by sloužilo k bruslení veřejnosti. O budoucnosti bruslení ve městě budou zastupitelé Frenštátu jednat na dalším zasedání 21. dubna.